Dámy a pánové, dovoluji si vás přivítat nám sice osvětové, avšak veskrze fundované přednášce, jejímž cílem je co možná zevrubně popsat jistý, sice značně rozšířený, avšak donedávna ještě nezcela definovaný živočišný druh. Řeč bude o živočichu zvaném polyp. Nezlobte se na mě, pane, já vážně spěchám, to přísahám. Od 10 ráno zasedám, pro sebe to tak nedělám. Na titulní straně budu mít, co budu chtít, a bude klid. Od zítřka se nám všem bude žít podstatně líp. Ne, to byl vtip. Budou nám zopat z ruky a ještě navíc poděkujou. Seřveme je jako malý kluky, vždyť protestovat stejně nebudou. Se smíchem či pláčem my přes mrtvoly skáčem, vždyť rána karabáčem za stolik nebolí. A to se nám to píská, ať z dálky nebo z blízka, ať město nebo výzka, nemůže cokoliv. Dívejte se. My sice nemáme kolodně, nemáme tornáda, nemáme zemědělství, nemáme války, ale máme tebe! Ne na věc. Já vím, zasedáme, všichni sežerou, mezi sebou se poperou. Když napravdu zřetel neberou, no tak jsem s tou nádherou. Už se budeme jenom v duchu smát, už nebude čeho se bát. Pozdvižení nemá nikdo rád, nejlepší je vše ututlat. Máme svý osvědčený triky a fuk je nám, že vám to nevoní. S úsměvem a jménem republiky, vždyť klíčema se v basé nezvoní. Se smíchem či pláčem my přes mrtvoly skáčem, vždyť rána karabáčem za stolik nebolí. A to se nám to píská, ať z dálky nebo zblízka, ať město nebo výzka, my můžem cokoliv. Jisté tradice jsme ale co národ necně opustili, anebo nechválně pozměnili. Mám na mysli především defenestrace, čili svrhávání vysokého úřednictva z hradních oken do hnoje. Namísto toho je dnes posíláme do Bruselu. Hej! A s námi přece mají obrovskou jistotu. Já! Jakou? Že dobře už bylo.